A všichni, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video je ne upoutávka, ale něco o této novém vlogovacím kanále. Já mám teda hlavní kanál a tam jsem jako Deniska Čapajlová, mám asi nějak okolo 30 odběratelů. A tak. A proto jsem se rozhodla udělat i tento nový kanál. Uh, jo. Teď ten kanál bude jenom vlogovací, kde třeba budou vlogy dvouminutový, jelikož bych třeba, nevím, jdu třeba na nějaký koncert, ale jako mezi lidma se mi jako moc extra nechce natáčet, takže tak. A bude tam jen vlastně kousek toho. Takže to je všechno, co bych k tomu řekla. Můj hlavní kanál budete mít v popisku a tak. Takže mějte se krásně a ahoj.